dalšího rozhovoru pro naše klubové stránky jsem si pozval trenéra Anglska fotbalového oddílu Teta Trbohnice, Zdeňka Partyše. Ahoj. Ahoj. Zdeno, tak na úvod mi řekni, jak jsi se vlastně dostal k trénování? Tak zcela náhodou. Já jsem vlastně po skončení vlastně profesionální kariéry ještě hrál amatérskou soutěž v Rakousku. Nebo hraju ještě do teďka. A vlastně jsem se tady připravoval s jedním nejmenovaným klubem v Brně. Vlastně byla to vlastně dorostenecká liga, mladší U17. Tam jsem s nima chodil trénovat, abych se trošku udržoval, tam to trénoval můj dobrý kamarád. A vlastně ten mě po měsíci nabídl, jestli bych to s ním začal dělat, takže takhle začaly moje první kroky trenérské kariéry. Pak jsem to asi na měsíc předal jako hlavní trenér vlastně z licencí, takže vlastně asi zhruba před 5 rokama vlastně se ze mě stal v podstatě takový profesionální trenér. A uvažoval jsi třeba, že byl tě nějaký nepovolání, kdyby to trenérství nevyšlo? Tak já bych ještě na úvod chtěl říct, že já vlastně neplánuju. Já jsem člověk, který já strašně rád plánuju, nejde mi to, a takže jsem nad tím neplánoval. Já jsem tím, že jsem vlastně hrál ještě fotbal velký a ještě mi to v podstatě ze 70% živí, tak jsem vlastně neplánoval nějakou profesi, takže neplánoval jsem v podstatě nic, ale dokážu si představit nějaké zaměstnání, které bych chtěl dělat. A máš nějaký vzor trenérský? Trenérský vzor má vlastně můj největší trenérský vzor byl, co jsem začínal asi 25 rokama, to byl vlastně Roman Skůra Misobavy, který vlastně tam vedl vlastně A tým, postoupil s nima do ligy a hráli perfektní fotbal. Já jsem chodil na každého tréninky, natáčel jsem si videa, prostě úplně jsem mohl hotel, když to řekl fakt vůbec, teďka vlastně to je trenér Duklí Praha. A tak ten mě tak jako inspiroval a chtěl bych jít jakoby v takových jeho krokách, to je takový ten český trenér, když se řekne. A v zahraničí mám takový dva oblíbené trenéry. První je Antonio Conte, který je trenér Inter Milan, tam je taková ta jeho vášeň, takový ten, prostě to je prostě blázen, jak já říkám. A no a samozřejmě nesmí opomenout tady vlastně asi Pepa Guardiola, který momentálně bych řekl možná úplně nejlepší na světě, co s tím Manchesterem si vytřebovali. To je pravda. A kdyby jsi měl zhodnotit nějak sám sebe, co jsou tvoje silné stránky a na čem bys chtěl třeba do budoucna, nebo v čem bys chtěl rozvíjet ještě? Tak silné stránky, já jsem člověk, který vlastně skoro všechno dělám, nebo snažím se v tom životě to dělat na 100% srdcem hlavně. To prostě je můj takový základ, takže mám to založené tato veřejno takovým prostě, že do toho dávám 100%, samozřejmě učím se, dělám si licence, teď jsem se hlásil na Ačko, samozřejmě kvůli covidu se to přerušilo. Ale chci se prostě tím nějakým vzdělávat nějakým způsobem a všechno dělám srdcem na 100%. Jestli to dělám dobře, špatně, to až pak usoudí jiný, nebo to až pak v průběhu další trenérské kariéry, jestli nějaká bude ještě, jestli teda ne ještě, ale jestli nějaká bude, to se rozvíjí. No a samozřejmě ty silné stránky, v tom musí posoudit jiný, někdo říká, že jsou takové emocionální, takové, že do toho naplno, to se mi asi tak hodně lidí takhle říká, že tohle to je taková moje silná stránka, ta slabá stránka. Když to vezmu teďka zpátky na Bohunice, tak vlastně já jsem přišel a musel jsem se zorientovat vlastně na amatérský fotbal. Vlastně kluci chodí do práce, že jo, nebo ví, vlastně děláme rozhovor, taky jsi vlastně kapitán týmu, takže chodí do práce, máte to těžký, takže já jsem se tak nějak musel přiorientovat z toho profesionálního, jo, na ten v podstatě amatérský fotbal, jo, že prostě to děláte prostě po práci za nějakou kačku, ale takže to je pro mě takový můj, já se teďka tím strašně moc učím, abych ty kluky prostě dokázal, abych s nimi komunikoval, abych je dokázal motivovat po té práci, takže to je takový moje, nechci říct slabá stránka, ale musel jsem dokázat umět přepnout a učím se teďka vlastně, jak ty kluky prostě připravit co nejlíp, ať je to třeba v podstatě sama té. A ty jsi vlastně v Bohunicích 3. roku zhruba, a tak jak by si zatím zhodnotil své působení tady v Bohunicích? Tak byl tady stanovený nějaký cíl, postup samozřejmě kvůli té covidové situaci. Máme odehrané 10-11 kol, 5 se má dohrát, celá vlastně půl sezóna se má ještě dohrát, takže ten cíl je jasný, my jsme měli postup. A jsme myslím si na nějakém 4. místě, ztrácíme na lídra soutěže Spartu Brno vlastně 2 body, kdo má ještě dohrávku k dobodu, takže jsme vlastně na dostřel. Takže to hodnotím, to hodnotím pozitivně samozřejmě, myslím si, že víc bodů jsme měli určitě 100% mít. A takže hodnotím to jakoby pozitivně, na druhou stranu jsem čekal, že možná budeme mít o 3-4 body víc.
aby jsme byli úplně třeba v čelu nebo na té Spartě, aby to bylo prostě aspoň teda jako nerozhodně, co se týče bodu. Ale na druhou stranu musím říct, že co mě jakoby tíží a vrtá v hlavě, je vlastně defenziva našeho týmu, jo? Což znamená, to musíme zapracovat určitě, aby jsme dostávali tolik gólů a to pak přichází ty výsledky a když chceš postoupit, tak musíš mít výsledky, samozřejmě i hrou se musí prezentovat, ale ty góly mě vlastně, když to řeknu takhle, trápí, na kterých určitě 100% zapracujeme. Takže ty už jsi trošku napousil, takže jaké jsou vlastně cíle tvoje pro zbytek této sezóny, když budeme předpokládat, že se dokáže, anebo pro zbytek roku 2021? Tak určitě, že jo, jak jsem to řekl, cíle jasné, postup do divize. To vyhlásil jak vedení, Luboš, vlastně sportovní ředitel, vlastně Fana, tak prostě celý představenstvo tady jasný postup, jo, což samozřejmě, což není nereálný, je to reálný, ale navážu na tuto otázku, bez dobré defenzivy, bez prostě nedostávání gólů, a my víš, že jsme dostávali dost 3-4 zápas klidně, takže to musíme 100% zlepšit, takže můj cíl je prostě vyladit defenzivu, to je jedna věc. A samozřejmě ten cíl, ta divize, to je jasný, že jo, to se na tom se nic nemění. Byl bych blázen, kdybych tady mluvil o nějakým třetím, čtvrtým, pátým místě, ale náš cíl je samozřejmě postup do divize a od toho se pak budou odvíjet tady další cíle, vlastně tady ta Trnovnice, který má určitě nesmírný plán. To určitě. A kdyby si měl teďka na závěr něco zkázat našim příznivcům nebo po případě tvým svěřencům vám, co by to bylo? Tak samozřejmě je březen, covidová situace je hrozná, jsme vlastně v lockdownu, já přeju prostě všem lidem, ať se z toho dostanou, ať jsou pozitivní, ať prostě to všechno prostě zvládnou, protože to je strašně, strašně těžká situace. Sám to zažívám, že jo, při trénování, život celkově, že jo, rodiče a tak dále, tak všichni jsme si to ještě ke všemu prodělali, tak já vím, co to je zač, takže přeju, ať to prostě všechno zvládnou, příznivcům vlastně Bohumínské Kopané přeju, ať je na nás radost se dívat. Teď se tady rozjel velký projekt, myslím si, že zatím je to skvělý, ty 3-4 měsíce jsem udělal kus práce, kluci šlapou naplno, dávají do toho srdce lásku tomu fotbalu, tomu to prostě patří, o tom musí začít a já si myslím, že to tady fakt neskutečně prokvetlo a jak vidím žáky, přípravky, dorosty, jo, prostě jak trénujou, jak prostě se zapojují další trenéři. Tak přeju tomu tatelnu Bohunice, ať jsme úspěšní a samozřejmě, když budeme úspěšní, tak budeme rád dělat fanoušku. No? Takže to je jednoduchý a samozřejmě svým svěřencům přeju za prvé hlavně hodně zdraví, protože to je nejdůležitější, co může být, že u fotbalisty, když jsem si zdravý, tak je to špatný. No a přeju jim hlavně to, ať se dostaneme všichni společně, máme ten cíl do té divize a po případě divize, jak není konečná stanice, tady spousta šikovných kluků mladých, ať se dostanou veš a to já jim jenom přeju a pak samozřejmě si můžeme někdy zavolat a těch stranil, bylo to super, já hrám třetí ligu a to je prostě si myslím, že super, nebo po případě třetí ligu tady, nebo já nevím kolikátou, ale toto si myslím, že toto bych chtěl popřát klukům a já vidím každý na tréninku, jak makají, jak prostě jich chodí 16, 17, 18 na trénink, což je fantastický a myslím, že na tom to máme založený a já jim přeju jenom to nejlepší v té fotbalové kariéře samozřejmě. A je rodinám a manželkám a dětem, přítelkyní. My ještě nekončíme. Teďka nově na konci každého rozhovoru jsem si připravil sérii otázek pro našeho hosta, tak abychom ho poznali. O tom jsem nevěděl. Tak abychom ho poznali trošku z jiného úhlu a trošku víc do hloubky. Takže jsi na to připraven? Jsem připravený. Tak jaký je tvůj nejoblíbenější klub? AC Milan. Nejoblíbenější hráč? Tak byl to dřív, když jsem byl úplně malý, byl to Roberto Baggio. A teďka to je asi 100% Zlatan Ibrahimovič, prostě to je velká láska, to je můj favorit číslo 1. Taký ideální místo na dovolenou? Miláno, Itálie, kamkoliv, kdekoliv Itálie, ale do Milána, do Miláno miluju to místo. Jakoby, no. Oblíbená barva? Já jsem jednoduchý, černá nebo bílá. Oblíbená hudba? Tak miluji Krištofy, pouštím si je všude vlastně po Krištofech, neříkám, že jsem pojmenoval, ale to jméno jsem dal i svým klukovi, vlastně tím bylo zdravím Krišto, čau. Takže určitě Krištofy, poslouchám je všude, líbí se mi jejich muzika,
Takže asi ne Krištof, no. Internetová stránka, to je prostě... Hodně sleduju Instagram, co se týče tréninku a tady těch věcí, podívám se na pěknou holku, to je jasný. A samozřejmě porádu se znám a tak dále, no, takže asi takhle. A tvoje nejoblíbenější jídlo? Těstoviny na jakýkoliv způsob. A po případě nějaká oblíbené místo, restaurace v Brně? Tak když jsme chodívali, když jsme hrávali ještě v Brně, tak jsme chodívali, byli jsme strašně oblíbený místo s klukama, to byla pizzeria Al Capone. Tam jsme chodili fakt každý den, na večeře, na obědy, vlastně, tam jsem byl fakt každý den. A teďka, jelikož už nemám 20 let, mám už skoro 38 bude, tak už ty restaurace moc nevyhledávám, už spíš doma zalezle a jsem tak hotový, potom každý může. Radši zalezu doma, občas jdu k mamce na oběd, nebo na večeři a spíš doma. Jako, takže fakt jako teďka už restauraci žádnou vybranou. Děkuji Zemi za rozhovor a příště tady přivítám dalšího vícemistra světa do 20 let z Kanady, bývalého prvoligového hráče a zejména šéftrenéra naší mládeže, jeho jmenovce Marka Střeštíka. Já taky děkuji a mějte se fajn a to všechno zvládnete lidi, mějte se.